178 cm, 85 kg. Street Survivor Rosice, 60 zápasů v grapplingu a v BJJ, 7 zápasů v MMA. Jeho trenér Lubomír Medo, Michal Křižánek. Jeho koníček je žonglování. Jeho vzor Jiří Denisa Procházka. Jeho zaměstnání je učitel. Jakub Švárc! To bude typický utkání v postojaře se Zemařem. 150 cm. Gladiátor z Gym České Budějovice. Trenér Michal Novák. Jeho vzor Nate Diaz. Jeho zaměstnání je tatér. Josef Talafos! Josef Talafos maximálně připravený je naběhnout na Jakuba Švárce. Je nažavený, nažavený. Slyšíme obrovskou podporu, přestože diváci nemůžou být úplně součástí toho plotu, tak jsou slyšet. Talafou zatím hodně rozvážně. Krásný high kick. Na pozor, přichází. Jakub Švárc strhnul Pepu Talafouse, ale Pepa dokázal zareagovat v tom pohybu a dostal se do vítězné pozice, takže není to úplně ideální, ale myslím si, že Jakub si s tímhletím dokáže poradit. Jako zkušený zemář, tuším, že z tohohle může dokonce nasadit páku na nohu. No, což také zkouší. Ale Pepa ho dobře drží, Pepa se z tohohle pravděpodobně otočí zase zpátky do gardu. Do halvgardu, ale pro Kubu velmi nepříjemná pozice, i když tohle asi neutáhne. Pepa jako ortodoxní postojář, musím říct, že na zemi se velmi zlepšil, má v MMA zhruba 9 zápasů, včetně Street Fighterů. A minule ukázal, že i duchem bez sebe umí bojovat na zemi, takže kdo ví, jak to tady bude. A jak mi sám říkal, jsem připravený ho uškrtit i na zemi. A tady je vidět, že Jakub Švárc velmi dobře pracuje z toho halfguardu a to umění BJJ a grapplingu je tady znát. Když já bych si tady chytil tu spodní nohu a otočil bych se, ale Jakub Švárc má na to asi své metody. A nacházíme se zase v gardu, Jakub Švárc je dole. Alfou se chtěl narovnat, ale Švárc mu to znemožnil. Přepomenutý do konce prvního kola. Stále se nestalo nic výrazného. To by si měl Švárc opravdu pohlídat až do konce prvního kola. Teď se tam pokouší Talafous si uvolnit ruku, ale tady už se nic nestane. Ukončení v prvním kole opravdu nebude. Za mě krásný první kolo, plný zvratů. Vidíme tady tu vyspělost fighterů, že ani jeden z nich není vlastně zadejchaný. Tady vidíme dokonce úsměv na tváři. Si mu trenér Lubomír Medo neříkal něco vtipného. Mm.
Můžeme se podívat ještě na to nejzajímavější, je tam pěkný high kick na začátku prvního kola. Já bych řekl, že prošel teda ten high kick a pak vlastně šel Kuba rovnou dolů a nešikovně si hodil vlastně Pepu do mountu. Dva odlišné pohledy, Švarce, směr a Tava Fouse, ten je koncentrovaný. Začíná low kickem. Fouse znovu zkusil pozornost Švarce. Head kickem. Bylo těsné. Dobrá zadního Tava Fouse, ten rázem, ale pozor na tu nohu. Jajajaj, tam to, ale tohleto by snad měl ubránit Pepa, když to má dobře chycený, ale z téhle pozice už to nemůže utahnout. Tady už je to horší, ale myslím si, že Pepa dokáže zatížit. Krásně se mu tam točí. Hezky, krásně. A ještě jsme rovnou do vítězné pozice. Já myslím, že to dělá schválně snad Kuba Švarc, to není možný jinak. A tady si zavírá Pepa triangle, ale... Myslím si, že jako takhle uškrtit Zemaře v trianglu, měl by mu chytit ještě tu nohu, aby se mu nevytočil. A to teda klobouček. Pozor! To snad není možný! Wow! Tak Josef Tava Fouse, který ohromil už předtím s Janem Udanincem, tak teď ohromil znovu. To je neuvěřitelný. Pepa Tava Fouse ukončil do bezvědomí Zemaře. Budeš se ho zase ptát, jak to udělal? Tentokrát asi můžu a řekl bych, že mi odpoví jasně. Vím naprosto přesně jak. Neuvěřitelný. Gratulujem, Pepo. A jakožto zkušený zápasník jiu-jitsu teď Švarc musí ocenit, když ho to samozřejmě štve, že prohrál. Ale má úsměv na tváři, to se mi strašně líbí. Nachytal ho, opravdu ho nachytal. Tak ta druhá vítězná pozice opravdu nakonec byla vítězná, i když asi ne, tak jak Tava Fouse zamýšlel. Hezky se tam vytočil z toho jihluku. No a nakonec se dostal krásně do trianglu. Zápasu, který nenechal nikoho chladným, protože oba dva borci předvedli neskutečný zápas. Ale výsledek, vítěz v druhém kole škrcení, Josef!